cílem toho cvičení je připravit se na VJTF, což je vůči brigáda, která nám i tady velí, a my s ňou příští rok, roku 2019, vstupujeme do téhle hotovosti. Role 71. mechanizmu praporu v tomto cvičení LAMPAR 2018 je vlastně vytvořit multinárodní prostředí pro certifikovaný prapor. A brigáda si chce prověřit, jestli je tento polský prapor schopný koordinovat a spolupracovat v rámci VG4. Máme tady zhruba 40 kusů techniky kolové a máme tady asi zhruba 15 kusů pásové techniky. My na základě zpravodajských informací, které jsme obdrželi o naší skupiny, víme, že nepřítel disponuje prostředky CBRN a snažíme se vlastně tomuto předejít. My se snažíme připravit na různé scénáře, kterými ten protivný nebo nepřítel na nás může působit. Jedním z těch scénářů je, že by disponoval chemickými zbraněmi, tudíž se snažíme připravit na variantu, že budeme zasaženi chemickými prostředky. A ČETA se bude snažit mimo ohrožený prostor provést částečnou dekontaminaci svými prostředky. Průzkumná skupina dostala úkol a tímto úkolem bylo provést léčku na zájmové vozidlo s cílem získat maximum vojenských informací a materiálů, které by v tomto vozidle mohly být převáženy. Tuto činnost provádí průzkumné týmy hlavně z důvodu, že 7. brigáda je poměrně často nasazována do zahraničních misí, kde provádí ochrany základen, patroly, tudíž musí mít přesně nadrilovánu činnost, kterou na určité akce musí spustit, zahájit, mít znát přesné postupy. Koordinace jednotlivých týmů má velkou důležitost, protože činnosti následují za sebou v poměrně, nechci říct stereotypu, ale oni musí mít ty činnosti nadrilované. Zkušenosti z těchto situací a z těchto ukázek využívají při patrolování a při ochraně základen na zahraničních misích.